Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Microsoft Train Simulatoru. No a dneska tady po docela dlouhé době máme jízdu osobním vlakem 4919 Nové zámky Štúrovo. Byly to asi 3 týdny, co jsme se neviděli a pro mě je to taky hrozně dlouhá doba, takže si teď působím tak trochu nejistě a úplně jsem zapomněl, jak se to všechno dělalo, ale doufám, že se do toho zase dostanu. Každopádně máme ještě 20 vteřin do odjezdu, no a dneska se zase podíváme na mapu ŽSR 130. Je to už poměrně dlouhou dobu, co jsme jeli osobák Bratislava Nové zámky, jestli si pamatujete, myslím, že to bylo s Retro princeznou a Pušpulkou. No a dneska tady s Jánošíkem budeme pokračovat dál Nové zámky Štúrovo. Bude to na 2 díly, je to taková asi 3/4 hodinová jízda. Tak, teď každopádně máme odchod, takže opouštíme Nové zámky, no a naší příští stanicí jsou Dvory nad Žitavou, pravidelný příjezd 13.19. Jezdí se tady poměrně rychle, je tady prakticky všude 120, ale jízdní doby jsou docela volný, takže to mám v plánu, takže pojedem tak tou stovkou a vychází to tak akorát, už to mám projetý, protože tady bych si asi úplně netroufal, zvláště teďka, když jsem fakt hodně vyšel ze cviku, jet bez nějakého předchozího tréninku. Každopádně tady teďka hezky 40 přes vyhybky, no a vzhledem k tomu, že musíme tady jet přes kolejovou spojku křížem, tak nezapomeneme stáhnout sběrač, což uděláme tady. To je jeden z mála rozdílů na síti ŽSR oproti síti SŽDC, lépe řečeno SŽ. Tady se vždycky, když jedete křížem, to znamená z liché skupiny do sudé nebo naopak, tak musí stahovat sběrač. Většinou to samozřejmě není nutný a ta infrastruktura už je na to stavěná, ale v předpise to tak je. Takže počkáme, než se nám to srovná, sběrač zase nahodíme. No a jakmile budeme mít celou soupravu za obvodem vyhybek přilehlý k návěstidlu, což máme, tak budeme moc pomalu ale jistě přidávat. No a do dvoru to máme necelých 6 km. A pojedeme tak zhruba tou stovečkou, ačkoliv je tady 120. Tady se to i dost vlastně využívá toho, že na Slovensku můžete bez kódu jet 120, zatímco u nás je to jenom 100. To znamená, že tady není automatický blok, jsou tady normální návěstidla, předvěst nebo normální mezistaniční úseky a klasický předvěsti a tak dále. Zkrátka není tady autoblok a není tady přenos kódu. Ale i přesto je tady 120, u nás by v takové situaci mohlo být jenom 100 a pro vyšší rychlosti už ten kód být musí. Z toho se i odvíjí vlastně to, co běžně znáte z Mirelu, že v případě, že ztratíte kód, tak vám to kóduje nebo indikuje maximální rychlost 120, což je dáno právě tady slovenským předpisem. Tak a my pojedeme tak zhruba tou stovkou. Jinak jsem chtěl taky říct, že je to dneska skoro přesně týden, co máme úspěšně po maturitě, takže teďka po nějakým odpočinku se opět pomalu, ale jistě pouštíme do tvorby nějakých videí a zase to bude chvilku trvat, než se do toho dostaneme a přes léto víte, že je to taky trochu horší, protože je člověk méně doma, takže uvidíme, jak to půjde, ale myslím si, že to nebude zas takový problém. Každopádně sice jsem se toho trošku bál, ale těšil jsem se na to. Tady už máme 120, zpátky byla stovečka. Tak 3,5 km, no a jak vidíte, tak máme něco přes 2 minuty, s tím, že je tam minuta pobytu. Opravdu to tou stovkou tady vychází tak jako v pohodě, jinak kdybychom to moc hnali, tak bychom jeli zbytečně s náskokem. A to samozřejmě nechceme, protože já to taky nemám rád, když pak se vystřihuje úplně každý pobyt, to taky není úplně dobrý a pěkný. Ale takhle to vyjde dobře. Tak, tady už vzdálenostní upozorňovadla před předvěstí. No a na předvěstí to vypadá, že máme volno. Jinak jsou tady poměrně velké stanice, nebo hodně stanic a všude několik kolejí. Ačkoliv teda, co jsem tak koukal na letecký mapy, vůbec to tady neznám, takže jak to vypadá ve skutečnosti nevím, ale vypadají ty stanice dost takový zpustošený, ty perony takový různý, sypaný, pochybný. No tady ve hře je to ještě docela zidealizovaný, ale ve skutečnosti si myslím, že ta trať vypadá mnohem hůř. Jinak v současnosti, teď nechci kecat, ale myslím si, že se to ještě nezměnilo, byste tady nepotkali hlavní vlaky, který tady jezdí, nebo hlavní, jako samozřejmě jezdí tady hodně nákladů, ale co se týče dálkové dopravy, tak tady tudy samozřejmě jezdí vlaky z Prahy do Budapešti, no a ty v současnosti, pokud vím, tak ještě pořád končí v Nových zámkách a nejezdí dál ani do Štúrova a ani do Maďarska, ale to už se teď taky myslím nějak bude měnit, nejsem si úplně jistý.
Možná se to zmíní jenom než tohle video vyjde, protože ho taky točím trošku dopředu. A úplně nestíhám všechny ty informace sledovat, jaká je současná situace. Tak a jak jsme na tom, no vidíte, že máme půl minutky do příjezdu. Takže to je úplně akorát. No a tady někde hezky před budovou. Jak vidíte, že ta stanice je fakt pěkná, velká, ale jak říkám, ve skutečnosti to tak žhavý není. A tady je dobrý, že není peron předělený přechodama, takže se tady dá úplně v klidu zastavit, jakkoliv. Tak, dal jsem enter, No a stejně by mi to vyšlo dveřma před přechod, ale tady jsou ty perony tak nízký, že žádný snížení není potřeba, i když já koukám, tak ten první snížený je. Takže asi tak, no a máme minutku, takže stejně si to střihneme a půjdeme pokračovat. Máme pár vteřin, no a naší další stanicí, opravdu zase stanicí, bude stanice Pribeta s tím, že tady je hrozně moc stanic, já jsem teďka koukal do toho jízdního řádu a vlastně potom tam bude jenom jedna jediná zastávka, která teda bude zřejmě až v příštím díle, ale jinak jsou to tady opravdu samý stanice a mezi nimi poměrně dlouhý úseky, protože jak vidíte, tak tady to máme nějak víc jak 6 km. A máme tam dorazit 13.24, zná 4 minuty, ono to vypadá, že to není moc, ale opravdu to tak nějak prostě tou stovkou vychází, takže to opravdu nemá smysl tady jezdit rychleji. Takže to v klidu rozjedeme. Vím, že ty videa budou trochu kratší, ale zas bylo to takový hraniční a na jedno video už by to bylo asi moc dlouhý, ta jízda má nějakou, no necelou 3/4 hodinku, asi 40 minut, tak jsem to nechtěl hrotit a dáme si to v klidu na dva díly. Tak, tady to hezky rozjíždíme, projedeme z hlaví, tady zase bude 120, ale jak říkám, tím se asi nějak moc trápit nebudem. Ono to jako vypadá daleko docela těch 6 km, ale stejně se to prostě tak nějak zvládá a když bychom chytli nějakou minutku zpoždění, nebo minutku, minutka asi moc nehrozí, spíš nějakou vteřinu, tak to bude jedině dobře, aspoň to nebude pořád tak strašně rychlý, jako to bylo dosud. Jakože ono to tady fakt jde hezky. Musí tady být asi i docela pěkný svršek ještě, protože žádný propady traťové rychlosti tady nejsou, je tady opravdu všude těch 100 nebo 120. A tady zrovna je ta trať i taková jako poměrně jednoduchá, bych tak řekl, protože tady máte pořád jenom rovinku, to není jak trať z Žiliny na Košice. Což mi třeba připomíná jednu zajímavou věc, když jedeme na Slovensku. Teďka nedávno, asi týden zpátky, vyšla zpráva, že se bude dělat první etapa, vlastně dalo by se říct, první část koridoru z Žiliny do Košic, a to úsek, a teď ať to nespletu, Poprad Lučivná, doufám, že Lučivná je ta zastávka. Což mě docela pobavilo, protože když byste si z celého toho úseku Košice Žilina vybrali nějaký rovinatý úsek, tak by to byl přesně tady tenhle, protože žádný jiný tam nikde moc není. Takže to mě trochu pobavilo, že jdou cestou nejmenšího odporu a udělají 12 km, kde je prakticky úplná rovina. Minimálně z Popradu na Svit, pak je tam nějaký oblouk, má tam být nějaká přeložka, budiš. Ale docela mě pobavilo zkrátka, že začnou tím nejméně náročným úsekem. Ale zase na druhou stranu, proč ne? Bude tam moc být 160 místo 120. Sice na tom kousku to asi nic moc nezmůže, čau, ale tak, je to takový dobrý, že aspoň se začne něco dít. Tak to byla jenom taková zpráva, která mě k tomu napadla právě v souvislosti s tím, že tady na tom jižním Slovensku je to podobný, tady je taky všude rovina, tak tam to je jediný úsek pod Tatrama, kousek. Tak a my se pomalu ale jistě blížíme. Tady je to vjezdový návěstidlo hodně daleko, takže ještě máme čas a vidíte, že stejně máme skoro minutu do odjezdu ještě. Tam k tomu pískáčku, co tam byl, D-čkovýmu se ještě dostaneme, protože není tady zdaleka jedinej. No a pomalu ale jistě si to přibrzdíme, čas máme, takže můžeme v klidu opatrně dojíždět. Si úplně nepamatuju přesně, jak tady ty stanice vypadají a kde je nebo není budova a kde se zastavuje, ale tak většinou brzdím trošku dřív, abych měl čas reagovat a tady zjistím třeba, že je budova tady, OK. Tak to přibrzdíme i trochu víc, no. Stejně asi zajedu trošku dál, než by bylo zdrávo, ale to je docela jedno. Tak a zastavili jsme a jenom o 10 vteřin dřív, to není tak zlý.
Tak, přibrzdíme si to. Ukáž? Ale jo, tak nakonec, když se podíváte, tak stojím úplně, úplně přesně před budovou. Takže se mi to povedlo tak, jak jsem chtěl. Chtěl jsem říct k tomu D-čkovýmu pískáčku, je to návěs pracovní místo pískejte, která teda doufám, že má na Slovensku stejný význam jako u nás. To jsem si upřímně neověřoval, občas se najdou nějaký niance, ale pokud tomu tak je, tak vlastně tenhle pískáček vám dává, nebo vás nutí dávat návěst pozor, pouze v případě, že jste k tomu spraveni nějakým rozkazem. Mám ještě trošku problémy s tím vyjadřováním, jak jsem z toho teď vypadl. Zkrátka ten pískáček pro vás platí jenom, když na něj máte rozkaz. Což my na něj rozkaz nemáme, takže tady ty pískáčky nás nemusí žádným způsobem trápit. Tak, můžeme si to pro jistotu uložit, i když tahle trať musím zaklepat, funguje úplně skvěle, nepadá nic takovýho. A vlastně mi to připomnělo ještě jednu věc, zkoušel jsem ještě dlouho před maturitou v průběhu karantény, kdy bylo na všechno dost času, nějakým způsobem rozchodit trať BP, protože mě štvalo, že mi tam prostě nejeli ty aktivity s elektrickýma mašinama, ale nepovedlo se mi to a žádným způsobem mi to prostě nefunguje, takže s tím se asi nebudu stresovat a s tratí BP se budeme muset na nějakou dobu rozloučit, uvidím, třeba se mi nějak bude chtít někdy s tím něco dělat, ale zkrátka se mi to nepovedlo. Ale s nějakýma dýzlama se tam jedná, to zas jo. Tak, naší příští stanicí je naše dnešní konečná s trekou a tam máme dorazit 13.30 a tady je to ještě dál, než byl tenhle ten úsek. Tady to máme víc jak 7 km, to už je fakt docela slušný, na odjezdu volno. Jinak vidíte, že ty stanice jsou tady všechny takovýho stejného konceptu, podobný návěstidla, ale je to takový ten starý styl, který mě se vlastně hrozně líbí. Já už jsem vám to asi říkal na tom Slovensku hodněkrát, že takový ten styl těch dvoukolejných tratí, který jsou ale po staru, není to žádný koridor, se mi fakt líbí. A myslím si, že zrovna na Slovensku se ním budeme moc kochat ještě dlouho. Protože upřímně, schválně mi můžete napsat, jaký jsou vaše odhady, v jakém roce by tak mohl být dokončen třeba kompletní koridor Košice-Žilina. Myslím si, že jaký máme rok 2020, no tak 2030 to určitě nebude, to by byly moc dobří. Tak můj odhad by byl tak 2035 a to ještě si myslím, že je poměrně optimistický odhad. Tak schválně mi můžete napsat vaše odhady, kdy by tak to mohli mít Slováci celý zrekonstruovaný. Nepočítám samozřejmě tady tu jižní větev a další věci, těch tratí tam mají víc, já teď myslím pouze Žilina Košice. Když bychom počítali, že Žilina Bratislava už kompletně je, což ještě úplně 100% není, ale pro zjednodušení. No a my zase si to hezky valíme tou stovečkou a vidíte, že to tady tak prostě vychází. Teďka máme nějaký 3 minutky a máme to 4,5 km, to je úplně, úplně ideální. Ono to tu stovku hezky drží, fakt se s tím jede docela pěkně. Tak ono, tyhle ty jednotky, zpočátku s nima sice byly nějaký problémy, ale přece jenom u nás už jsou poměrně osvědčený a těch změn tam není za stolik. Ale samozřejmě ta základní a nejzásadnější nebo dvě, tady nějaký pracant, ať ho nepřejedem. Za prvé, Jánošíci 671 oproti našim 471 mají maximální rychlost 160, nikoli 140, to je první věc. A druhá, možná ještě důležitější, protože kde tohle tak moc využijete, je, že ze 471 bychom se asi tady neprojeli, jelikož jedeme samozřejmě pod střídavinou a 671 už podle šestky na začátku poznáte, že jsou obou systémový, to znamená teďka jsem nějak, tyjo, to je hrozný, jak se člověk chvilku soustředí na tu školu a ne na tu železnici, jak jsem musel přemýšlet, jaký jsou ty napájecí soustavy. Samozřejmě 3 kV stejnosměrný nebo tady 25 kV střídavých. No, bude to trošku těžký se do toho zase dostat, jo, to vám nebudu lhát, ale baví mě to, hrozně si to užívám, že si zase můžu natáčet a že mám na nějakou dobu až do října od školy klid. Tak, tady už máme předvěst. A vidíte, že časově to prostě zas vyjde úplně akorát. Tady vpravo kombajny, nějaký předčasný žně, už v červnu. Tak, hodíme to do výběhu, vlevo další kombajny, tyjo, tady se maká ve velkým teda. Tak a zastavujeme ve stanici s trekou, což je zhruba na půli cesty. Příští díl bude o něco málo delší, ale úplně přesně na půl to asi nešlo.
Tak, začneme si to přibržďovat, peronky už zase vidíme. Uvidíme, jak nám to vyjde. A zase vidíte relativně velká stanice, nejsou to jenom předjízdní koleje, ale vždycky je tady ještě nějaká manipulační navíc, nebo i dopravní možná. Nejsem si jistý. Tak a tady si myslím, že to vycházelo až jakoby spíš ke konci peronu, jestli se nemýlím. Tady budova na nás vykoukne až tady vlevo, což je poměrně daleko. Jo, tak ale zase ne úplně nakonec. Tak a tady máme připravte se k vypnutí proudu. Tam je pak vypínačka na tom zhlaví. Tak, mohl jsem si zastavit, tak ať ji vidím, ale tak nesmíme na ní příště zapomenout. Enter, úkol je uložen, přibrzdit, no a dojeli jsme do stanice Strekou, což je naše dnešní konečná, no a příště budeme pokračovat dále směr Štúrovo. Já doufám, že se vám video líbilo, pořádně to tady vylajkujte, já z toho mám hroznou radost, že jsem se zase vrátil k natáčení MSTS po krátké pauze, no a budu se na vás těšit zase příští týden, kdy určitě budeme pokračovat, takže pro dnešek, čau čau.